Roma 2 Leghe,
Dáme Alfíkovi 9 metrový. Samozřejmě nejenom za hraní, ale i za zvučení. Veliký díky Michalovi Braxatorisovi. Znáte, já se představovat nemusím. Děkuju moc za pozornost. My všichni děkujeme tady dneska večer. Byl tu s váma Prák, krásný Prima. Doufám, že se zase někdy pěkně sejdeme. Užijte si zbytek večera. Už si dáme nějaký džemík, takže asi tak. Hezký večer.